Ahoj, zdraví Zazi. Dnešním tématem videa o zvukové postprodukci je gain staging. Princip, který ti podstatným způsobem zvedne kvalitu tvé práce se zvukem. Gain staging znamená správné nastavení úrovně signálu ve všech částech signálové cesty. Tento princip je důležitý, protože vyhneš se clippingu, pluginy jsou často optimalizovány na práci o úrovni minus 18 dB full scale, s fadery se nejlépe pracuje kolem nulové hodnoty. V minulých dvou videích jsme viděli export dat mezi platformami a fázovou korekci stop. Díky seriálu Pro Tools snadno a rychle a bez zbytečných keců sis také osvojil základní editační nástroje. Následným krokem je proto vyčištění dialogových stop a ošetření in a out pointů, fady a crossfady. Nyní tě seznámím s dávkovým fadem, tedy funkcí batch fade, která zajistí, že žádný přechod nezůstane neošetřen. Dávkový fade je jednoduchý. Vybereš veškerý materiál, dáš Ctrl F nebo Command F a nastavíš pravidla, podle kterých se fady vytvoří. Toto pravidlo můžeš navíc uložit. Teď je čas připravit úrovně všech klipů pro další práci. I prvotní gain staging se dá časově optimalizovat pomocí různých plugin. Já ti však nyní ukážu manuální cestu, abych mohl vysvětlit věci s tím související. Jednou z věcí, kterou bys měl vědět, je, že než je signál ovlivněn polohou faderu, projde nejprve všemi inserty. Úroveň gainu jednotlivých klipů je proto důležitá. Nejprve si zkontroluj, zda má poloha faderu vliv na hodnotu měřáku. Ráda bych podotkla, že jsem ti na škole. V tuto chvíli měj ještě měřáky před faderem. Dále si zvol kliknutím pravého tlačítka myši na měřák typ měřáku. Aha, nevyznáš se v tom. Nevadí. Nebudu tě zdržovat technikáliemi, těch je plný internet. Jen ti povím, že každý měřák má jinou setrvačnost a jinou kalibraci. Já pro účel prvotního gain stagingu volím měřák K20. Jeho setrvačnost nejlépe odráží způsob zpracování intenzity lidským sluchem a jeho nula je 20 jednotek pod digitální nulou, což je dostatečná rezerva, neboli headroom. Od této chvíle nastavuji gain jednotlivých klipů tak, aby se hodnota pohybovala kolem nuly. Nyní všechny stopy s typově stejným obsahem smíchám do společné sběrnice, busu. Ta bude mít podobu aux inputu. Tento postup je nejen vhodný pro další práci, ale je výhodný i pro přenositelnost sešny mezi různými zvukovými kartami. Proto si vytvořím aux input, do kterého smíchám úplně všechno, a také si vytvořím jeho master. Na obou auxech pak zneaktivním tlačítko solo, takzvaný solo save. Ten zajistí, aby byl tento aux neustále průchozí. Byli jsme tam jen my dva. Potřeba pomoct. Pak to šlo rást. Věděli. Anita byla velmi hodná a jemná. Během mixu dochází k sumaci signálů na sběrnici. Je proto dobré hlídat úroveň i na submixu. Jak jsi to vůbec dozvěděla? Toho docílím snížením úrovně faderů na kanálech, které do sběrnice vedou. Ráda bych podotkla, že jsem ti na škole nikdy ničím neublížila. Nyní mám stopy připravené na další práci a samotný mix. V příštím videu ti ukážu základy ekvalizace. Čau!